Všechny vás zdravím a vítám u dalšího pokračování 7 Days to Die Alpha 17. Já jsem tady jako vždy s Barbie. Ahojte. A máme tady před sebou Blood Moon, takže rovnou za chvilku na to vlítneme. A taky dneska si půjdeme konečně udělat ten důl, jelikož opravdu vytěžili jsme skoro všechny kameny, co tady v okolí byly, a ty suroviny fakt neustále jenom ubejvají. Takže dneska to budeme muset nějakým způsobem vyřešit. Máme zhruba 17 minutek, fajn, to akorát vychází. Chtěli jsme se podívat vlastně do toho jednoho rozdělaného mainu, který už je tak nějak předpřipravený na to, aby tam mohl člověk kopat. Máme ho kousek od nás, takže myslím si, že by to mohlo být OK tam. A nebo to prostě vyřešíme tady vedle baráku, ale to si ještě nechám teďkonc v průběhu projít hlavou. Nevím hlavně, jak to tam bude vypadat, takže se tam spolu asi dojdeme podívat a potom vyneseme verdikt. Bylo by to fajn, protože to je úplná novinka, ten mine, ještě v životě jsem taky 7 Days neviděla, takže... Já si nějak nepamatuju, který to je, čověče. Je, možno jsem tě ani neukázala, to je, možno to je ten problém. Já si říkám. Já jsem ho na něho len natrafila cestou, lebo jak jsme začínali novou sériu, tak jsme vlastně prebehali věci, které jsme už prešli. A byli jsme se pozrieť vtedy v tej, jak to nazvať? V tom bunker jsme to nazvali. No, tak. No. A teraz na místo toho bunkru je akoby mine, takže se tam pojďme pozrieť. Aha, takže ono to změnilo takhle vícero věcí, nejenom náš bývalý barák. No, na to nie, nie, si... ono no? Úplně. Na to bychom se taky měli dojít podívat, ale na ten náš bývalý barák, aby lidi viděli, jak se to tam změnilo. To je hrozné. No, je, no, je to naprosto příšerný. Ale poslední 3 minutky a jde se na věc. Já doufám, že je všechno v pořádku. Zároveň dal jsem vejš gamu. Z těch 38, co máme normálně, je to na 120, takže by to mohlo být v pohodě. Uvidíme, kdyby nebylo, tak ještě určitě přidám, ale už je tady máme frajery. Oh, policaj, tamhle druhý, už zelená. Tyjo, tady jich je. Ježíš, ta moje citlivost. Tohle bude hrozný. Ne, já si vemu AKáčko. A nebo ne, brokárnu. Ježíši, co to dělá? Wow, ten spawn, tyjo, ten mi to dobře zasekal. Ne, tohle chce AK. Mrtvej. Hošové. Já radši rozsvítím i světlo, aby bylo všechno pořádně vidět. Dobrý, pojďte tudy, pojďte tudy. Tak, o, ty nejsi mrtvej, já myslel, že seš. Ne, hoši. Uklidíme se tam vzadu. A tady vpředu taky. Já už docela dostávám od těch policajtů. Hrozně vydrží a hlavně, to si nepamětám, že tolko vydržel. No. Ono je to silnější a silnější pořád, takže jo, vydržej dost. Pojď hlavně dole, keď dostáváš. V pohodě, já zatím jsem v pohodě. Přebij to. Jau. Je to drsný, jo, jako, neříkám, že ne. Au. Ne, hlavně ty tam nevyboukni. Au. Vemu si prášky. Hošové, skapejte tam. Nebuglej. Ne. Co mi tady brání, abych vyskočil? Ne. No. Zmetek. Dobrý, ještě tady. Dobrý, je tu, hej. Ještě dole jedna. Toto je nějaký policajní platform.
Koukám, že se na nás přišli fízlové podívat, no. Wow, další vlnka. No tak, dobrý. Zase se mi trošku seklo mízení. Teď mě to tam vysprejujeme. Wow, feralové. Klasický. Ty vydržej hromadu. Přebíj to. Už nemáš náboje? Dláka? Mám. OK. Len se snažím šetřit na případ nuce. No, já doufám, že žádný případ nouze nebude. Takže sprejuju. Dobrý. Ty jo. Nechci to tam tolik opravovat. Ty jo, teď je víc a víc, ty brdě. Teď je fakt hrouda. O to lepší. No jo, no, expu, ale jako až takovejhle hardcore nedostaneš se tam. Spavnuju se na druhej straně potom. OK. Okay, jdeme na tu druhou stranu. Mě tady něco furt brání, abych vyskočil. Tak pojďte. No. Sklidníme hormonek, ty tam nelítej. Docela v pohodě. Chtělo by to k tomu mít Blood Moonu vždycky nějakou hudbu, že jo? Jo, to mi fakt chybí docela. Nějaká fakt jakože dobrá hudbička. Au. Ty jo, kde se tu vzal? Se trošku posprejujeme. Další level. Skvělý, máme augr. Tak, no tak, přebít. O, já už mám náboje. OK. Do AKčka? Jo, v pohodě. Dám ti? V pohodě. Ještě mám dobroky. Tyjo, ten spawn je tvrdý. No tak. Přebíj to. No, tak ty už nepřebiješ, jo? Co to? Oni to jsem úplně v pohodě preskakali. OK. Ty jo, tady jich je ještě. Bože můj.
Dobrý, vypadá to fajn. Wow. OK. No. No. Měl jsem všeho všudy 650 nábojů. Víš, kolik mi zbylo? Kolko? 100 šípů. Mě 24. Ty. Jsou na tom dobré. Tak to je síla, ale stejně by mi za chvíli ruplo AKáčko. No, tak tohle bylo no, macatý jako. To těž, pozorám, že ho mám zničené. Vidím jeden batoh, nevím, či mi to stojí za to. Já si myslím, že to za to nestojí, upřímně. Tak, jsme ready. Já doufám, že bylo všechno pořádně vidět. Tak, vemu si nějaký šípy zpátky. Ty brďo. No, rozflákaný je to krásně. Ale ten spodek tentokrát vydržel, čověče, dobře jsme to ubránili. To je dobrá. Dobře jsme to ubránili. Ale to skákání je hrozné, jako fakt jsem jich musela strážit a nemohla jsem ti pomáhat, jinak by to rozbili menej, takže budeme to muset nějak vyřešit. V pohodě, ale momentíček jenom, já udělám jednu základní věc. A to je, že vezmu a dám si point do toho augru. Takže nyní můžeme vyrábět autoturety, chainsaw a auger, což je super. To jsme přesně potřebovali na to minování. Parádička, naprostá parádička. Intelekt už level 10. Opravdu skvělý, opravdu hodně skvělý. A tady si dám ještě, abych mohl vyrábět steelový armor. Takže bye. To potřebujeme. A je science, máme co? Rakety. Tier 4 schématiky, to je tak nějak celý zajímavý. Nevím, jestli do toho teďkonc vkládat. Upřímně. Tady máme co? Jo, to jsem chtěl. Slow metabolism, ten ještě nemůžu. A healing factor. To by se hodilo. Co to tady máme? HPčka každých 6 sekund, naturálním healingem. A to jde max health každých 30 sekund. To není špatný, člověče, to není špatný. A ten Huntsman to ještě nemůžu otevřít, to je škoda, to by se docela hodilo. Ale potřeboval bych zvýšit atribut. Tady už to mám takhle. Tady k tomu se nedostanu, OK. A tady ten Lucky Looter už máme taky na 500. To je fajn, to je hodně fajn. Takže já to asi vložím do toho healingu, bych to viděl. To myslím, že bude mnohem lepší pro mě teď momentálně. Takže bye. Takže použili jsme všechny body. A teďko, co je potřeba na ten auger. Ten opravdu bude hodně potřeba. Já se ještě napiju. Tak. Ty musíš vědět, co je na něho potřeba. Mrkneme. Mrkni. Augr. Takže potřebujeme bicycle handlebary. Ty tam máme. Ano. 10 stýlů, to je bezproblémový. Takže potřebujeme dvoje handlebary, dva enginey. 20, to máme i 10. 20 forge stýlů. A 20 mechanical partů, aby jsme měli dva. No, to je pohodka úplná. A budou rovnou šestkový. Takže jedeme vyrobit. Máme tam vůbec nějaký nitrate ještě a podobně, nebo jsme to sdělali všecko? Dělali jsme. Já jsem si to myslel. Není tu ani kus. Nevadí, takže já si jdu. Máme iba věci. Jedný handlebary, takže asi vyrob jedno zatím. No vyrob si taky, ať můžeme těžit oba, že jo? Vyrob handlebary, jestli můžeš. Dva enginey. Tak, handlebary jsou teda zatím jenom jedny. Tady si vezmeme forge steel.
20 a 20 mechanical partů. Yes. Že my jsme nerozdělili ten loot z města. Nerozdělili, no. Nerozdělili, no. Nic jsme nerozdělovali. Potřebujeme duct tape. Vím, že jsme tam nějakou našli. Jo, já jsem tam našel hromady duct tapey. Takže... Ty budou asi rychle, co udělaný. Já jsem si jinak tady vyrobil šestkovou marksmenku. Podívejte se na to, je nafulovaná, co to šlo. Ty handlebary vyrob. Doufám, že nebudu na dlouho. Na 4 sekundy. Jo, tak to je krása. Tak, ukaž to. Ty jsi ještě nedala vyrábět? Já jich robím u sebe, to jsou. Jo, to se dělá u sebe, aha. Asi. Ani mě nenapadlo dát jich do workbenchu. Já si myslím, že se to dělá ve workbenchi. Takže uděláme auger. Hned dvakrát. Craft. A jedeme. A budou za minutku 20. To je fajn. To je hodně fajn. No. Máme hotovo. A jak můžete vidět, nemáme hotový jenom auger, ale už máme tady nepředpřipravený i důl. Říkal jsem si přeci jenom, že je to dost nezáživný na video, jelikož to kopání je opravdu hodně, hodně zdlouhavý. Takže ukážeme si teďko, jak to tam dole vypadá. Vykopali jsme to až úplně na dno, aby jsme se dostali na tu úroveň těch tří. A jdeme teda dolů. Ten shift mě teda docela dost štve. Protože když se snažím shiftovat, abych šel rychlejš, tak naopak jdu pomalejš. Což je docela dost divný. Ale nevadí, no. To je možná nějaký bužíček jenom. Takže. Tady jsme na úrovni, myslím, že 14-15. Něco takový do 13-14-15. Podíváme se na mapičku. Jo. Na úrovni 15 jsme. Jo, plus 15 metrů. A tady jsme kopali, tady jsme dělali různý takový průkopy, jakože kdyby se tam náhodou něco nalézalo. Čekat, já rozsvítím lampičku. Jo, tady jsou udělané takhle chodby. A tady jsme narazili na kov. To je první žíla, kterou tady máme. Podívejte se sami. Jo, tady kdybych pokračoval, tak jdu prostě do kovu. Budu to jako asi potřeba vykopat opravdu hodně, koukám, dostal jsem už i další level, to už je myslím je čtvrtej, co jsem tady nadělal. No. Teďko mě možná bude zase hůř slyšet, taky z části proto jsem to vyšmiknul, protože přes ten auger opravdu je slyšet úplný prdlajs, takže vteřinečku. Jo, jak vidíte prostě... Je to velká kovová žíla. Toho kovu je tu skutečně hodně. Samozřejmě dostávám tady i sand a všechno možný. Jelikož... Ty žíly se nacházejí v gravelu. Což je smíchaní na tý kovový rudy a kamene s pískem. Takže podle toho se hlavně dá poznat, že se vůbec člověk dostal k nějaký žíle. Jo. Museli byste prostě kopat fakt takhle ve velkým, jo, i nahoru potom trošičku, možná i dolů a takhle, protože je to opravdu docela větší ložisko. Já vám hned ukážu další ložisko. To máme hned vedle tadyhle, v týhletý chodbě. Tady už jsme na úrovni 14, myslím. Ne, tady jsme na úrovni 13. Jo, ne, to není ona. A tady je hned další. Podívejte. Opět žíla kovu. Zase kdybych hromadně kopal. Tak se dostanu... Zase na tu větší žílu. A tam bych zase musel rozkopat docela dost velkou část.
Ale kov my teďko nepotřebujeme. My potřebujeme led, potřebujeme nitrate a coal. No ten led aj dokážeme predýchať, keď nebude, ale hlavne ten coal a nitrate. Tady jsem vykopal obrovskou juznu, taky. O, tady je různě zase takový ty výkopy do strany, kdyby náhodou se tam něco našlo. Ale nic se nám moc nepodařilo. O, takhle vždycky prostě na random prostě vyzkoušet, jestli tam náhodou něco není. Jestli tam není nějaký ten gravel. Ale nic, jo, zrovna tady. No, tady taky vůbec nic. Jo, prostě opravdu ta chodba je mega dlouhá. A ta nám vede vlastně až... Počkat, já to přiblížím trošičku. Tady je začátek mainu. Jo, a podívejte, jaký kus jsem se dostal. A ještě to furt nekončí. Jo, to jsem se snažil najít ten led. Ten by se měl nacházet v tomhletom biomu. Zároveň samozřejmě můžete najít všechny možný ty žíly, všeho možného, ale musíte mít fakt štěstí, jelikož je to fakt obrovský RNG, co jsme zjistili. I když teda vývojáři píšou malinko něco jiného. To si hnedka taky ukážeme. Vteřinečku. Tadyhle máme narvaný čestky, jo, prostě z toho, co se vykopalo, já to sem všecko takhle házím, jelikož to nepotřebuju mít u sebe. Takže jo, to všechno jde sem a jak můžete vidět, tadyhle už mám i docela dost velkou hromadu koulu. A to proto, že jsem narazil na obří žílu toho koulu. Opravdu hodně velkou žílu. Teď vám to ukážu, to je tady. Jo, podívejte se, kolik jsme toho rozkopali a furt to ještě nekončí. Jo, je to všude tady nahoře, tohle to všecko je koul. Tady je koul, tady je koul, jo, prostě tady je hromada koulu. Ten je prostě takhle všude možně. Jo, ukážeme si. Jo, vidíte to. Párkrát jsem vrtnul a mám přes 130 koulů. Opět. Přes 200 koulů. Jo, opravdu, je to docela dobrý způsob, no, jako, ale nemůžu to říct úplně s jistotou. Jelikož minula se na to strašná hromada benzínu a našli jsme vlastně jenom tohle, ty kovový žíly, tohle, ale ani třeba žádný zlato nebo stříbro, to tu vůbec nic není. To jsme našli ani jedno. Co je tohle? Jo, to je jenom písek, OK. Jo, a furt mám tak trošku za to, že z těch kamenů to bude asi trošičku jednodušší, protože za tímhletím je minimálně hodina práce, jo, a opravdu jenom jedno ložisko, který jsme hledali, a to je to koulový. Jo, jako je toho dost, samozřejmě, to je nádherný, že je toho dost, ale... Není to vončo, takhle to řeknu. My potřebujeme trošku něco priamejšie, nie také náhodné. Přesně tak, jako je to opravdu hromadně RNG. Protože vývojáři nám tadyhle píšou, já vám to ukážu, to máme mining, tady, že prostě všechny biomy mají iron ore, jo, a podobně, že tam je i prostě malá šance pro ty ostatní ory a tak dále a tak dále. Jasně. A tady i píšou, že třeba tady nitrate, jo, je ve snow biomu a ve wastelandu, led najdete, že ve forestu, coal in the burn forest, což my jsme našli, ten coal v té burn forest, jelikož tenhle ten tunel nám vede do spálený, jo, ten je někde tadyhle, ta žíla, co jsme našli my, nebo možná trošičku dál, možná tady. A hlavně taky píšou, že by se to mělo nacházet jakoby pod kamenama. Jo, tyhle ty šedivý tečky, co jsou takhle všude možně, tak to jako značí, kde jsou kameny. A to jde, a pod kamenama, když je vykopete, tak byste tam měli najít gravel, který by vám měl ukázat,
jaká ruda tam zrovna je, nebo jaká ta žíla tam zrovna je. Jo? A mala by být zároveň blízko povrchu, nemala by být úplně dole. Právě. To tam tiež píšu, že tam bychom nemuseli kopat až na dno možno. No, právě, přesně tak. Takže, říkal jsem si přeci jenom, aby jsme byli kompletně objektivní vůči tomuhle z tomu, jestli se tohle vyplatí vůbec dělat ty majny, jelikož opravdu necháte na tom tisíce a tisíce benzínu plus strašný hromady prostě času a zároveň i repair kitů a tak dále, jelikož na opravu toho augru jsou potřeba, myslím, že 3 na kompletní opravu těch repair kitů, takže jako jo, jako fakt jde hodně, hodně pryč. Jako na tohle s tom já osobně jsem nechal nějakých 6 tisíc benzínu. Jo, možná 6,5 tisíce. Něco takovýhleho. A Barbie na tom nechala taky hromadu jako kráva. Plus ještě samozřejmě, než vůbec jsme udělali tohleto, že jo, to je hromada dřeva prostě, a tak dále, a tak dále. Takže opravdu nevím, jestli to za to úplně stojí dělat ty majny. Ale jako když to trefíte na žílu, samozřejmě máte z toho hodně. Jo, ale zase, kdybych přeci jenom jezdil autem nebo motorkou a takhle, tak bych z toho kamení, co bych namajnoval, taky měl hodně velkou hromadu. Takže nedokážu říct úplně s jistotou, jestli je to dobrý nebo ne. Tudíž, aby jsme k tomu byli kompletně objektivní a aby jsme zjistili, jestli opravdu vývojáři nám tam píšou pravdu, že co a jak je, tak jsme se rozhodli, že pojedem teďkonc do těch Wastelandů společně a zkusíme tam najít nějaký to ložisko toho nitrejtu. Počkej, my možná nemusíme rozhrubat ten kameň, možná je to už toto. Počkej, já to schválně rozhrubu. Oni to tak říkají, že je to pod tím, takže aby jsme měli je jistotu. Je přímo pod tím, len v té lokalitě, ale no, klidně to rozhrub. No teď jo, v té lokalitě, takže že to má být i pod tím, takže já rozhrubu tohle. Pod tím to není, je to tu, vidím to. Tak, a kde to je? Podle mě je to jo, tady, tohleto. Tohle by měl být teda ten gravel, tak to kopněm? Vyzkoušíme. Není. Alebo možno v této spálené zemi to nebude hned ten piesok. Jo, tak vydrž, já ti tam vykopnu džuznu. A ty. Nie, stále je to kameň. Stále je to kameň do pekla? Počkej, přebiju si jenom. A už jsem tady. Už jsem na tom. A byl to gravel, alebo to byla len clay soil? Vypadalo to jako clay soil, počkej, podívám se, co jsem dostal. Jo, clay soil jsem dostal. 43x clay soil. To je už moc hlboko na to, nie? No já nevím, jako, jak to tady protože funguje. Protože jsme nenatrafili na ten vysloveně gravel. No teď jo, právě. Tak to vykopu trošku víc, no. Momento, hned to bude. On je problém tejto zeme právě to, že ona nemá zem. Aha, počkám. To je ono. Tady to riperneme. Tak, tak. Tak, a můžeš toto vyzkoušet, jestli tu něco najdeš. A, mám. No, co jsi našla? Nitrate. Nitrate, takže tady by měl být tímto smerom. Já to zkusím teda, jo? Počkej, ono aby to viděli lidi. Ono to tak píšu, že my musíme nasledovat teraz ten... Zkus trošku vlavo. Ne, to jsem... Jo, hele, mám nitrate. Oni vidíte to tak to? Píšu, že musíme nasledovat tu stopu toho gravelu a mali bychom se dostat k ložisku nitrateu, které není tak hluboko pod povrchom. OK, takže to mám kopat takhle, jako jo?
Skús, aby si dostával ten Gravo, kým sa nedostaneš k loži. Dobře, pokusím sa. Tohle není ono. Tady je gravel. Tady furt dostávam nitrate ešte. To je dobré. Jo, ale tady už ne. Tady. Já tady pojedu dolů. To už není gravel, tohle taky není gravel. To padá. O, Ježíši Kriste. Zavalilo tě to? Nie. Som tu hore. No tak jo. OK. Takže... Do prda! Dobla. Tak jo. Da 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 da. No. Takže i takhle to může dopadnout. Ono hlavně je důležité si uvědomit, že ten materiál, co je tu všade hore na tým, je Destroyed Stone a ten je strašně slabý. No, takže mám pocit, že ten gravel byl někde tu, že jo. A tady je zase kovová žíla. Tak já nevím. Ty vývojáři nám teda dvakrát asi neporadili. To ne, no. To je prostě hovadina. Normální hovadina. Já chci najít kus gravelu, abych věděl, kde mám kopat dolů. Já mám pocit, že to bylo prostě někde tady. Kop přibližně, to je jedno. Zkoušáme, veď. No. To je ten kop, no. A že by to mělo být někde tu, prostě, teoreticky. Tady. Tady jsem kopal poprvé dolů. OK, pusíme to tady. Takže já jedu úplně dolů. OK. A jsem na spodku. OK. Jsem salabimbala. Takže. Já teď potřebuju... Leather. No, udělám se aspoň 60 kusů. Craft. Tak. To by bylo. A zkusíme ho nějak... Tak, tak, aby se mohla i Barbie. Tak. Budu potřebovat pomoc? No, ne, nebudu. Běžím, kde jsi? Dobrý, už jsem si to vyřešil. Tady dole. Už aj. To uděláme takhle.
Tak to by bylo. A já si teďka udělám ještě wooden framey. No, 10 mi bude stačit. Fajn. A zkusím to nějak tady pořešit. No, to je dost debilní řešení. Ale jo, to půjde takhle. Potřeba vykopat ještě tadyhle ty kousky. Jestli můžeš. Je to, po kterých jsi chodil? Jo. Tak. A tuto ještě... vpravo? Či vlávo teda? Žebřík, tak. No, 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 aby jsem udělal čtverec. Z tohohle toho. Ježiši, skoro jsem ti to rozbila. Nerozbíj mi to. No tak si to tam tak chodím. Tak. Takhle. Takhle. Dobrý. Nic se nestalo. Tak. OK. No, já jsem ready. Teďko si skrepnu tadyhle trošku kovu. Teď chceš, dám ti nějaký. Dobrý, dobrý, mě bude stačit troška. OK. Dokopeš je prosím ti ten zbytek. Jestli můžeš. A já si tady udělám... Ještě je ten roh musím, že? Jo. Tak a uděláme si tohle. Fajn, to by mohlo jít. Teď si vezmu tohle. Aha, to nebylo dost. Tu máš. Jsi skrepla? No, sbírala jsem, kým jsem tě strážil. Aha, tak to jo, to si měla říct. Já jsem ti hovorila, že ti dám. Aha, já myslím, že skrepneš jako, že mi chceš dát kov. Tak, OK, dobře, to bychom měli. Uděláme to takhle. Kde to mám otvírání? Kde to mám otvírání? U tohohle to není vidět. No nic, no, tak to zkusíme, hol, co mám dělat. Jo, dobrý, dobře jsem to udělal. Fajn. Takže tady to máme zabezpečený. Takže můžeme v klidu dolů. Takže jdeme. OK, to bychom se teda dostali úplně na dno. Máme hotový žebřík. Zavírej hlavně za sebou, jo? Zavrala jsem. Jo, OK. No předtím jsem ti ten rebrík takto hovorila. Jo, to já jsem to nepochopil akorát. Čo, aby si za tím nemusel trápit ještě to. Jo, jo, moje debilárna, nepochopil jsem. Tak. A tak. OK. Takže jsme úplně na dně. A jdeme to teda vyzkoušet. No to už nepotřebujem. Potřebujeme auger, potřebuju tohle. A musím jít tudy. Já půjdem na opačný směr. OK. Další level jsem zandal. Počkej. No. Mám zas... Počkej. Mám něco, z čeho mi padá i nitrate. Jo. Kameň a nitrate. No. Takže tu je prostě divná farba, já to nevidím. OK, já tam jdu za tebou. Uvidíme, no. Kolo to zkresluje, no, v té noci. Mám tu
asi Gravel zase s Nitratom. Jo? Jo. Ok, už běžím. Dole podo mnou. Akoby, že si musím podkopat nohy. Mm-hmm. Tu. Ukáž. To by mohlo být ono. Musíš díru podkopat, víš? To by mohlo být ono. Jo, dostávám nitrate. Jo? Ano. Máme nitrate. My jsme ho našli. Šikovná. Tady je nitrate. No já tu vůbec nič nevidím. Já taky ne, my budeme muset počkat do rána. Ale máme ho. Takže a vidím to pravda. Tu nějaké bílé šmuhy, no. Jo, to je všecko nitrate. Oh. Ty jo, toho je. Ty jo, toho je, já potřebu benzín. Má tam pustit trochu. A to bojím akorát, že to padne na mě. To na nás. Dobrý. Já vím, potřebujeme věci, potřebujeme suroviny. Tohle všechno je nitrate. Super, hlavně potřebujeme deň, no. Tak jsi to zvládla, našla si to, OK lidičky, takže teorie je potvrzená. Když se budete držet až do konce toho gravelu s tím nitratem a potom půjdete dolů do výšky nebo do hloubky takhle, ale ve výšce je to 13 metrů tady. A půjdeme níž jenom. A půjdeme níž a tady jsme ve výšce 12 metrů. Takže tady to skutečně je. Tím pádem my teďko počkáme do rána. Doběhneme si rychle pro suroviny. Aby jsme tady mohli stavět normálně. A hlavně aby jsme, no počkej, já mám tady věci na stavbu. Já mám dřevo. Já taky, právě. Tak to ani nikam nemusíme chodit, já tady mám i cement, rýbary. A všechno okay. Ostatní. To jsme v pohodě, akorát nemáme ty, no. Nemáme torčky, a jsi z koulu ještě dělá torčky? Já mám torčky. Ty máš celou dobu torče? No. Ale hovorím, já nevidím, keď je to žlté, alebo s týmto. Zkusí rozsvítit. Jednu. No, takhle je to ještě horší. OK. Dobře. Takže my teda počkáme do rána. Budeme tady ještě chvíli kopat. A uvidíme se pak a ukážeme vám, jak to tady vlastně s tím nitratem vypadá. Ale reálně teda teorie je potvrzená, skutečně to tak funguje, akorát prostě musíte obcházet ty jiný biomy, abyste natrefili na všechny suroviny, teda dá se říct tím nejlehčím způsobem. I když já jsem tu zase nechal strašnou hromadu toho gesu, no. To je takový trošku špatný, no, to mě tak trošku irituje na tom. Ale aspoň máme jistotu, že to tak skutečně funguje. A uvidíme teda, kolik toho tady dokážeme do rána vymajnovat. Jo? Takže za chvilinku. Hej ho, hej ho. A trposlíci jdou. A nakopem je do prdele pivo nenesou. Jsme zpět. Máme ráno. A jak můžete vidět, nitratu je tady opravdu hodně. Takhle vypadá. Je to takovej bílej blend. Nebo nevím, jak to nazvat upřímně řečeno. Ale jo, jako funguje to pěkně. Hlavně teda musíte dávat fakt bacha na ty podpěry. A podobně, protože já když jsem kopal ten koul, tak tam mě to decánko zavalilo. Decánko jenom naštěstí. Takže to bylo v pohodě. Ale vidíte to jo, pár kopnutí. A je to úplně v pohodě, prostě strašná hromada toho je. Takže jo, skutečně v každém biomu je něco jiného. Vývojáři evidentně píšou pravdu.
Je tam, kde najdete pod kamením prostě nějaký ten nitrate, tak jste za vodou. Já vám hned ukážu, kolik ho mám u sebe. Vteřinečku. Tak. Momentálně jsem na 2000. Co ty, Barbie? O, já mám 644. Takže to už je 2600. Což je... Já koupím opatrně. Což je opravdu hromada. Jo, další kousek, vidíte to. Už jsem zase u další hromádky. Takže jo, docela se to asi vyplatí, podle mě. I když jsme na tom nechali teda fakt obrovskou spoustu toho gesu. Benzínu. Tak jako jo, no. Je to opravdu dobrý. Podívejte se, jo. Zase kopu teprve chvilinečku. A mám tady obrovský ložisko. Dostávám zároveň i ten sand, který je dobrý na ten cement. Nemusím si ho vyrábět potom jako blázen. Prostě super. Já jsem docela spokojený. To nám myslím, že bude bohatě stačit do konce hry. Doufám. Já si myslím, že jo. Já si myslím, že určitě. Zároveň, aby jsme to byli trošku v bezpečí, tak jsme to předělali na mine. Už regulérní, ne tu díru. Vzali jsme, použili jsme Destroyed Stone, který se vyrábí normálně z obyčejného stonu. Akorát, že je to Destroy. Vypadá to úplně stejně, jako vypadají ty části té zdevastované země, tak by se to dalo říct. Takže tak, já vám to hnedka půjdu ukázat. A tam to asi zakončíme, si myslím. Vládli jsme všechno, máme namajinováno. Myslím, že jsme to splnili všecko, co jsme potřebovali. Asi ano. OK, máme to otestovaný. Dostali jsme se ke koulu, dostali jsme se k nitrateu. Takže jo, náboje jsou vyřešený. Aspoň, to myslím, že tak stačí. Tak, já udělám tady trošku průchod. My tady můžeme normálně chodit. Tak, fajn. Jo, to by se povedlo najít pěkný kus. Opravdu hodně pěkný kus. Tak. Já ještě sem položím jeden tenhle ten frame pro jistotu, ať to drží. OK, a tady ještě takhle položím. Tak a tak, aby jsme tu pak mohli kopat a bude se to rozšiřovat. Fajn, já myslím, že dobrý. Podívejte se na to, jo. Jak je ta žíla obrovská. To je šílený. A mám u sebe 3500. Takže krása. Fajn, teď si teda ukážeme ještě nakonec ten mine. Jak to vypadá celý. Tohle je trošku nepraktický. Ale to předělám. Co se stalo? No nic, letěl jsem trošičku. Aha, ok. Tohle se bude fakt muset předělat, tohle nepůjde. Tímhle způsobem. Ale ukážeme si teda, jak to vypadá. Jako kdybych viděl zase nitrate. Co to je? Hodně to zkus, děkuji. Ne, to je kámen. Nic. OK. A máme toto teda vyřešený takhle. Jo, mrkněte se sami. Tady máme vlastně jeden vchod. A tady už jsem to zadělal do betonu. A je tu udělaný takhle druhý vchod. Si myslím, že je fajn. Označený to máme. Ještě se na to označený asi hodí jedna torčka, aby to bylo 100% v pohodě vidět. No, radši by som neprovokovala okolních obyvatelů. No, to asi ne, no. To možná nebude dobrý. Já použiju ještě jeden ten rýbar, který tu mám zbylej.
aby to bylo malinečko vyšší, protože z té cesty, aby to bylo vidět. Takže to uděláme takhle, šup, a je to tam. Bezva. A jak to vypadá? Jo, úplně na pohodu. Vidíte, jo, zadělali jsme jinak kompletně tu zem, co tady byla rozkopaná. Tímhletím Destroy Stonem. Ten vypadá jen taky mimochodem takhle. Jo, když ho vezmete a budete ho používat, tak to bude vypadat takhle. Jo, jako jídle. Ošklivý stone z toho vytvoříte. No, je to ošklivý, no, neříkej, že ne. Aha. Jo, takhle to vypadá. Ale tohle já tady teďko nepotřebuju, takže to dám pryč. Tak, fajn. To by šlo. No a máme to ready, takže to máme chráněný i proti zombonium. Já jsem akorát pak ještě dojdu se stýlem a tohle to uděláme na stýlový. Takže tak. Ale OK. Ty tam kopeš o 106, co? Kopem, ale už vylezem asi. Mám už aj ja 1100, takže to by se nám na něco mohlo. Říká, mám u sebe 3500, prosím tě, to jako... OK. Už sa mi tu nechce být, mám tu klaustrofóbiu. No, máme vyřešeno. Takže to by asi pro dnešek bylo všechno. Já si tady vyndám motorku, abych se něčím dostal domů. A tady to zapíchnem. Parádička úplně. Dobrý. Mám nějaký... Co to je? Nic, dobrý, OK. Pardon, jenom aktualizace se spustila. Ale dobrá teda, jak říkám, máme za sebou dva miny udělaný dneska. Udělali jsme celkem dobrý progres, si myslím, což je docela solidní, Blood Moonek za náma, takže fajn. Zároveň, pokud chcete, máme teďko nově vytvořenou facebookovou stránku, pokud to chcete sledovat, budeme tam dávat vždycky videjka, když vyjde, budou tam samozřejmě teďkonc informace o nadcházejících streamech, který budeme chtít tvořit, já už jsem na to připravil program, teoreticky mělo by to běžet. A zároveň potom tam budou určitý takový věcičky ohledně ostatních her, které jsou teďko na plánu. Určitě link v popisku videa, takže tak. Já vím, ty už nechceš bacit lopatou, už končíme, neboj. Dobrož. Já se teda s váma loučím. Doufám, že se vám videjko líbilo. A mějte se moc pěkně. Zatím čus. Ahojte.